u dalšího dílu DayZ, kde se teďko nacházíme v postsovětské republice Tavianě, která na tom je stejně jako Černorus. Ovšem možná trochu líp, protože tady mají lepší budovy. Ale... Jo, co jak na Sahrany, vidíte no. Ano, ale tady tam... zrovna vidíte jeden příklad tohohle obrovského hotelu, před kterým je Hedgehog. A který tak trošku pod zemi. Byl se v půdy. Já nefám, že pod tím zesovem půjde nebo nějaký Enfield. Well, shit. Jseš tu Craigu? Já jsem probíhal druhým chodem. Tak jo, tak. Ty se zmiš první patro, já druhý, ty třetí a čtvrtý, jo. Nebo spíš střechu. Takže já jdu do druhého patra, ty proskoumej tohle. Empty. Ale je pravda, že tady je hodně méně lootu, než v Černoruse. No, protože jsou zrovna budových budov, bych to třeba, nevím. No tak jako když se vezme, že v tom, že v hasičárně byl jenom Coyote Pack, AKM zásobník a M1014, tak neříkej, že jsme byli v budově. Třeba to před tebou už někdo vybral. Hele, hrajeme to 5 minut, jo, a už jsme našli to. Zbraní a Alice Packy. Dva dokonce. Ještě tam byla česká vesta. No, tak na to se repes. Tady taky. Jsou to nějaký náboje. A plechovky. Tak já ti to tak nechám a jdu se kouknu na střechu. Jo. A kde jsi v tom druhém patře? Já jsem jako na střeše. A kde jsi... Našel jsem to. Jo, tady jsi mě. Hej, ACPčkový náboje. Ale na schodech. Ty máš kolta? Nemám právě, chci ho najít, protože do ní mám už dost náboj. Chce nejít mapu. Glock 7 zásobník, vážně. Chtěl jsem ty dvouraný ty, jo. Našel jsem další 19-1 zásobník. Ej, to tady běháš ty? Jo, nahoře úplně. Jo, jdu dolů. Já nic někoho slyším, já jsem, ej, když jsi chtěl nějaký pistolí náboje, tak já mám. Ahoj. Platil. Tak já si ješ. No, lidi jo. Počkej, počkej, no. Počkej, chvíli, já ti dám do baťohu ty náboje. Jsi jako našel slugy? No. Ne, pellets. Ale jsi tam len spat. Taky. Já ani nevím, co, jestli slug je brok nebo kulka. Hledáme se. Jo. Chceš bandage? Ne, mám 4. Tak já se vezmu. Je pravda, že v normálním DayZ nemáš takovýhle loot hned, protože tam se spavneš nikdy na pláži, že jo, tak... Pokud si nespavneš v Černogorsku nebo v Elektrozávodsku, tak chvíli trvá, než to najde. Tak to já tak jdem dolů. To je na střeše. No nic, tam byly ty pelety, ty se ti vzal. Čekej. A v tom druhém patře? Já se na ně podívám. Než bych ti nevěřil, ale... A jestli to. Tak zatím lez na střechu a podívej se, kde se tady dalšího je. Teď už jsem zase úplně dolů, no tak dobře. Takže tady padlí tady. A proč ne, tady ve výšce 2 metrů sedí dva roadflary? No, takže na jedné straně je velký kopec z radiověží, na druhé straně je moře. A hádám, že by se měli jít jakoby podal toho kopce. Hádám, že by se měli najít nějakou mapu a zjistit, kde to je. Teda, kde to jsme vůbec. To je celkem dost baráku, ani jsou všechny zavřený. Hej, tamhle vidím nějaký, taková chata. Koukám se, jakoby na východ přesně. Jo, tak pohledaj, jdem tam. A ještě skoukneme to auto, jak jsem tam viděl, jestli to nejspíš bude vrak, ale třeba v něm něco bude. Ve vracích ani není přítomný vybavení, ale OK. No jako, tak až bude úplně zničený třeba. Jo, takhle. I když mají tady přidávali nějaký nový věci, může to být jako auto. A zoomik. Tak no nic,
pustit. Sorry za zvukový efekt, jestli jsem pustit. Co? Zero Enfield. Jo. Já už jsem, já jsem. Čekejte. Ej, další to, ne. Sakra, to je zase hned zavřené, tyhle ty baráky jsou úplně stejné a jeden je otevřený, jeden je zavřený. Jaj. Co je, kamarád? Ne, tady jsou tady ty baráky tak ještě z Flashpointu, nebo se jednička, oni se v nich zasekávají zombíci, takže tam na mě dva vybavili. Jo, tady je barák, do kterého se nedá vlez nahoru. No, ono je asi tím, že je to celý textura, ne? No z dma už se procházet nedá jako předtím. No nedá, ale tady furt nemůžeš, no tak. Ale to je velký plus, hele, ten. Dva mniši. Tři mniši, jeden dokonce čeká na autobus. Hello, priest. Jsem v tom druhém hotelu, jo. Já tak já se koukám tam na ty baráčky, koukám, že tady nějaký otevřenej. Hey, Lee Enfield zásobník, já ho vezmu. Jo, tak jo. A CPčko a bandage. Koukám, že to mají tichou domácnost. Oni v těch barácích jsou zombíce furt. Tady jsi, jo, počkáte, už mi do toho mám podařilo vlézt. Už, to je. Co pak to je? Ej, dva ty. Je tu, ej, je tu česká vesta, tu neberu, ani z ní není. Ale bylo tam páčidlo. Taky nechci. Páčidlo ti je na hovno, protože ho nemůžeš si dát na pásek. No, ale právě, zabírat... tak už máme to, že jo, tak to nemá co dát. No a nějak rychle ještě utíká pití. A bacha, když půjdeš tím předním chodem, jak tam jsou zombici hned. Já nejdu za to. Aha. No si to, tak to si to ještě chvíli pobíhám. Co tě zvuky si drží hlubu? Aaaa, škoda, že to je jenom vrak toho auta. Další Makarov zásobník. Tě v kostele nic není, jo? Co? Byl jsi v kostele. Jo. Oh, ale nějaký náboje. Nasný, no, do Winchesterovky, proč ne? Zrovna, když jsem ji zahodil, to jo. Ale daleko hle další. Taky náboj do Winchesterovky, ne, hele, ale je tu ten, Makarov. Hunting knife. No, taky náboj do Makarova. Fuj. Někdo chtěl postít svou návštěvu. V jakém jsi hotelu, ono je tady celkem dost. V tom, ve kterém jsme ještě nebyli? Na hlavní, jakoby na té hlavní ulici. No, tak nějak bych to řekl. Mám tu asi jak 5-6 kamarádů. Tak, ej, tak já na tebe počkám u toho... u Lenina tady, u toho, u obchodáku, jo. Jo, jak jsme už, jak jsme máte, respekt, jsem sem vzal. Komenis... No, další věci ve vzduchu. Komu... nis... komunist... jo, komunističkaja... strana... to je zajímavé. Daviany. Hezky, ty vole. No. Co? Naše... síla... naše... svět... naše světlo, naša budoucnost. Hej, tak tylo, to je chvilku hustý. Počkej. No co si říká Bobby, jo, ty tam překládáš to tu. Jo, tady. Nevím. Jsou druhá Lenina. No. Ještě jedno patro. Mě furt dobíhá nějaký všetečný, ne, tak počkej, já už jsem na ostrchy. Tak já už běžím dolů.
Hello. Našel jsem si docela hodně kamarádu. No kde seš, kde máš Lenina? U obchodu? No, u obchodňáku. Jsem střílel já. Jo. No tady, už ho vidím. Hello. Tak jdem dál. Otázka, no tam tou stranu, tam tudy bych šel. Jo, ještě zajímavá věc, tady na té busce, což je Telekom, je jebať USA. A nejde asi proč. Komunistický svině. No a teda nekoukli jsme se, jestli tam jsou nějaký ukazatele, kam tohle ta silnice vede. Teď opouštíme Seven. A čeká nás dlouhá cesta. Tam už, tam je nějaký, když se podíváš tam doprava, tak tam je nějaký komplex, tam vidím. Jsem tam víc rychlejší než já. Ej, dálnice, tam by to mohlo být napsaný. No jo, tak, hele. Tak my se uvidíme za chvíli. Au. Tak, jsme zase tu, Daisy Taviana. A od té doby, co jsem to natáčel s Craigem, se to hodně změnilo. Dobrá zpráva, našli jsme AKčka. A dobrá zpráva už není s Craigem, ale se mnou. Hele, Ondro, tady je ten... To je spíš špatná zpráva, že jsme našli tebe. Ty debile, Ondro, tady je ten... Vincent. Počkej, až odejdou a pak to... Já nevidím ani. Já už je vidím. Hele, oni jdou do praváka, já se tam můžu proplazit. Pojď ke mně. A Craig, jo, najdi si mapu a pak se můžeme bavit. Jo. Ty jsi podřadnej. No, ale něco tam je. Říká týpek, který má v DayZ jenom zbraně, který jsme mu dali. Jako na normální DayZ. Tak M4, hele, co tady? Ty vole. O ne, mi třeba epizod, to je jedno. Ty už dávno nenašlím. Hele, tady to, N203, hej, explosiv beru a dvě DM zásobníky, jinak nic. Takže nic užitečného. Ale zbraně budu mám mít kam, doprava? No, zbraniboru doprava. Já bych ho klidně, až narazíš na branibor, tak se vydej doprava a obejdi ho jakoby kolem toho a pak po takový polně se to povede do kopce prostě. Jo, a tam bude hrát. No, ne, ten tomu hradu se vyhneš, když půjdeš po silnici. Jdem. A kde jste kurva vy? My jsme u Poljanky, to je prostě. No před braniborem zatočíš doprava. No jo! To zrovna tebe nebo na mámu? Ne, nebav se s ním, jdeme prostě dál. No, před braniborem zatočíš doprava, až narazíš na jezero. A pak půjdeš, aby si měl jezero po pravý straně. Jdeme, hej, pojď na to letiště teda. A to je moc daleko, to je odsaď. Bych zčeknul klidně, pohoda. A když to stolik ne, ale tam jsou jenom hangáry právě. No tak tam najdeme něco pořádného aspoň, jdem. Ne, ale tam jsou jenom hangáry. Víš, tam se dá najít dost věcí. Jdeš? No tak jo, no. Tak jde na letiště, Craig. Plakáš k mostu. Ale ten most je stejně nebezpečný, že tam tě může kdokoliv zabít, jo? Já bych si spíš zkusil najít auto. A projet to autem, než to. I am friendly, just trust me, dude. To je ovolo. Pic, mezi oči. Tyjo, Craigu, jsi tam byl v takovém hotelu. A za 5 minut a slyším kroky, se proti mě vyřídil frér s tím spáčidlem, tyjo. Naštěstí jsem měl brokovnici, takže jsem mu poslal broky do přímo do hrudi, tyjo. Nebyl s tím žádný problém. Craigu, mikrofon zasílit, ale něco se strašně málo slyšet. To chci slyšet až moc. To je spíš výhoda než problém. Spíš je to problém, mě to docela vadí. Mě vadí, že nevím, co říkáš. Vadíš to.